Krásný dobrý den, vítáme všechny diváky pořadu Foodcast Preview. Od mikrofonu vás se dneska zdraví David Sobešek, společně se mnou je tady bývalý fotbalista a hráč Sparty, Bohemky, Dukly, Slovanu Bratislava, Kalkaty. No, dál už nemusíme. Řepče aktuálně. Mm-hmm. Kuba Podaný, Kubo, čau. Ahoj. A pak je tady s námi expert Fortuny, Roman Kovařík. Romane, ahoj. Ahoj, čau. Za co jsi hrál ty? Já jsem hrál Handspalku 20 let. A za co? Za Alvarez. Alvarez, mm-hmm. Jo. Takový mexický tým. Jo, jeho Američani. No, horký hlavy. Furt 8., 7. liga, takže jeho Američani. Ne, byli jsme i v 5. kdysi, no. A jiskřilo to, jo? Když jste hráli. Bylo to fajn, no, na žízení to bylo vždycky dobrý. Bylo tak. Před námi je 17. kolo Fortuna ligy a my se vám v následujících minutách pokusíme přiblížit některé zápasy konkrétněji, některé spíš telegraficky, ale začneme tím, co nás bude teď o víkendu nejvíc zajímat. A já bych se nebál vykopnout duelem mezi Baníkem a Plzní. Baník 3x z posledních 4 zápasů prohrál, Viktorka Plzeň 2x po sobě ztratila. Takže, jak to bude vypadat v sobotu? No těším se, vrátí se Everton, pro Baník rozhodně dobrá zpráva, hráč, který si myslím, že dokáže v tom zápase dělat rozdíl v podstatě celou dobu, to si myslím, že je pro ně klíčový, bude znát a to domácí prostředí Baníku si jim samozřejmě hodně pomůže. No a Viktorka by ale taky jako na druhou stranu potřebovala se vrátit na nějakou vítěznou vlnu. Takže na ten zápas se extrémně těším. No. Nemyslím si, že u Viktorky by asi, i když ten první polčas si třeba nevyšel, tak mělo být nějak extrémně hodně změn. Uvidíme, kam trenér Koubek upne ty největší síly. Jestli to bude Evropa anebo Liga. Já právě typu spíš tu ligu, ten Baník. Tak ta sestava je ještě relativně teď těžce predikovatelná. No, za mě bych v tom utkání hrál, oba týmy dají gól. Plzeň bude mít, jak jsi říkal, výlet do Albánie, takže samozřejmě nějaký síly to mužstvu vezme. A Baník, Everton, určitě gólovej hráč, hodně rychlosti, což může dělat zejména Hejdovi potíže. Takže já bych šel do téhle varianty a elegantně bych se vyhnul typu na výsledek. 1,46 je kurz na to, že jak Baník, no, tak i Viktorka Plzeň dá gól. To je málo, člověče. Bukmejk si to očekávají taky, evidentně. To je málo, tak to budeme muset jít do střelců, který ještě nejsou teda venku, a zkusil bych přímo Evertona. Mm-hmm. Jinak moje chyba, hraje se ne v sobotu, ale v neděli, protože máme samozřejmě evropský pohár. Už mi to trochu splývá všechno. Já jsem si oblíbil, body asi ví, co, a to je remíza ve dvojitý šanci. 1,79. To je krásný kurz. On teda se mi celkem směje, nebo se vždycky usmívá, že to jako vystřelím. Když to říkáš u 7 z 8 zápasů, tak jako by to přišlo lehce úsměvný, no. Někdy. Dobře. Ale není to špatný tip. Teda v tom zápase bych to nedával. Ale já se zeptám Romana, jak moc se to hraje vůbec tady ten tip, tady ta sázka? No, hraje se hodně, ale u remízových typů. U zápasů, kde jsou kurzy vyrovnaný, tak je to v podstatě nejčastěji sázená varianta. Ale třeba u favoritů, tak tam logicky to padá. Takže, nebo u těch top týmů se to nehraje, ale pokud se střetnou dva poměrně vyrovnaný týmy, tak se to hraje hodně, protože lidi se přeci jen bojí hrát ostrý kříž. 2,75 jednička, 2,34 dvojka, takže tady to možná jako má opodstatnění. A mě taky ještě bude zajímat, jestli se probere Tanko, který je střelecky mlčí, v posledních zápasech šance má, ale už je neproměňuje, tak jako na začátku sezóny. No, což byl taky jako velký hybatel samozřejmě těch výkonů a výsledků Baníku, že Tanko byl efektivní z těch šancí, který měl, byly tam i jako hodně zajímavý zakončení. I teď se dostal do zajímavých momentů v tom posledním zápase. Já si myslím, že
do konce podzimu nějaký branky dá, jestli to bude z Plzní, toť otázka, nicméně ta varianta, že oba týmy dají gól, nebo že to bude víc gólový utkání, taky bych tomu jako směřoval, inklinoval. Za prvý, že chci, aby ten zápas bavil, přece měl tam to koření, ty branky, a když vidím to nastavení těch týmů, to, jakou vlastně mají kvalitu vepředu a tu variabilitu, tak si myslím, že by to nějak takhle mohlo dopadnout. Já bych ještě možná dodal, že samozřejmě tím, že Baník hraje doma, tak obrovská návštěva určitě na Plzeň přijde. A druhá věc, že samozřejmě oni se umí nabudit na ty top týmy. Ta motivace, když jsme viděli, jaký výkon podali proti Spartě, přestože neskórovali, tak si zasloužil absolutorium a zrovna na Slavii, Spartu a Plzeň doma, tak ten tým se dokáže vždycky nabudit, což bohužel není vždy. Pod ještě mluvil o koření. Doufá branky, 3 a víc, 1,61. Trochu vylepšený kurz, než oba dva týmy dají gól. Takže ještě další varianta. No, je to jako na hraně teda. No. Je to na hraně. No. A ten kurz není úplně zase, Romane, extra lákavej. Teda se úplně nevytáhli. Je to tak. Z toho důvodu bych možná i tu remízu ve dvojitý šanci docela bral. Ta jako v tomhle kurzu zrovna nevypadá 1,79. Vůbec špatně. To by už se minulé videe nevyplatilo jít proti mně. Drž se toho. Jednou typu, no. Další zápas. Pardubice-Sparta. Pardubice střelecky se prosadili v Jablonci, dali jeden gól, nemuselo zůstat jenom u něj, protože Daněk nedal penaltu, byly tam ještě další možnosti. Teď ale proti Spartě bez Krištofa Daňka. Dohoda klubů, Sparta rozjetá. Ve čtvrtek samozřejmě čeká ještě zápas s Betisem Sevilla, který může napovědět o nějakém rozpoložení, kterým půjdou Spartané do nedělního zápasu v Pardubicích, ale favorit je jasný, 1,42. Hele, já si myslím, že v tomhle případě, pokud do toho Pardubice dobře vstoupí, třeba dají nějakou branku, tak tam je jako jejich šance, ale v té druhé půli úplně nevěřím, že by Spartu měli nějak jako překvapit, že by je měli zatlačit nebo cokoliv. Tam už vnímám, že ta Sparta, kdyby na začátku jí to třeba úplně nešlo, tak v té druhé půli bude o dost víc kompaktní a ten zápas bude mít pod kontrolou. Takže jestli Pardubice mají z toho zápasu něco získat, tak podle mě je klíč v té první půli nebo v tom začátku, ale i tím, jak oni hrajou otevřenější postavení, kombinační, tak tam při jakýmkoliv zisku Sparta bude mít možnost chodit do těch svých breaků, který prostě umí, který ví, jak mají řešit, a to bude pro Pardubice potom smrtelný, pokud by mělo v té střední fázi nebo v té výstavbě docházet k nějakým ztrátám. Za mě určitě výhra Sparty, asi nakombinovaná s tím, že dá v zápase třeba 2 góly, případně výhra v handicapu. Sparta má sice zápas Evropské ligy před sebou, ale hraje ho doma. A to, co se zmiňovalo ve všech médiích, tak Sparta má k dispozici kompletní kádr, takže má prostor pro rotaci a všichni ty hráči, kteří nehrají tak pravidelně, tak mají velký hlad se předvíst v těch zápasech. To znamená dát gól, udělat asistenci, předvíst nějaký dobrý zákrok směrem dozadu. Očekávám, že tohle Sparta prostě zvládne v dostizích se Slaví, ani jinak nemůže, a ta kvalita je na její straně obrovská, rozdíl v počtu vstřelených branek je obrovský, absence Daňka, případně Kukučky, nejsem si jistý, což je taky stabilní hráč na stoperu, takže Pardubice v tomhle utkání, i když bude vyprodáno, tak budou tahat za kratší konec lana. Výhra Sparty v handicapu 2-0-2, to je typ, který si doporučoval, nebo jeden z nich. Krištof Daněk nezažívá úplně nejlepší dny. Hraje se zlomeninou zápěstních kůstek. Není ve své kůži. To jsme viděli, neproměnil penaltu v Jablonci, ale i tak bude chybět, protože když Pardubice neví, co by, dají balon Daňkovi nebo Hlavatému. Teď na to bude Hlavatý sám. Na Hlavatýho si dá Sparta pozor a myslím si, že síla Pardubic do ofenzivy bude hodně otupěná.
Tudíž bych vytáhl ještě jeden tip, který tady teďko nepadnul, a to je výhra Sparty s čistým kontem. Věc, kterou si doporučoval o víkendu se Zlínem. Vyšlo to 1,74. Teďko je kurz ještě atraktivnější. 2,7. 2,7? 2,7. Jako 2,07? Sparta vyhraje s čistým kontem 2,7. To se asi přepsali, to se jich snad půjdu zeptat. To je hodnota kurzu docela dobrá. Pálíme to tam, pálíme to tam o 106. Jo. I výhra Sparty 1,0. Jdeš ke kase. 2,7. Jo, jako hodnotu by to mělo i v kurzu 2. A tadyhle je za mě. A jestli si mám vybrat handicap, anebo tohle z toho 2,7 pro mě. S čistým kontem. Jak říkám, tam jedině, jak do toho Pardubice, do té celé toho, že můžu hodit vidle, je ten začátek. Jasně. Ale bez Daňka to bude těžký. Bude to sakramensky těžký. A nevěřím jim. Zlín Slavia. Zase favorit venku. Soupeř na plus minus podobný úrovni, co se týká tabulkového postavení. Ševci. Slávisti jsou ještě větším favoritem, 1,25, ale Zlín předvedl sympatický výkon na Spartě, dostal v uvozovkách jenom 2 góly a bůh ví, jaký bude hřiště ve Zlíně. No, to je pravda. Taky se uvidí, jestli si Standa dostal vzpomene na tu formu, kterou měl naposledy, když hráli se Slaví v Edenu. Podaně si potom zranění rozpomněl v každém zápase. No, zatím chytá famózně, takže tohle to by zase mohl být pro ně jako velmi důležitý faktor. Myslím si, že to Slavia bude mít o dost teda těžší. Klidně bych si dokázal představit, i když to jsem vlastně říkal, i když hráli se Spartou, že v té první půli to třeba zvládnou bránit. A ve třetí minutě se strhal vlasy a proto máš kouta. No, já přesně tak. A to mám říct o něm, ale... Ne, nicméně... Ano, nicméně. To právě jsem zopakoval dvakrát. Tak v mých očích má, nevím proč, Zlín větší šanci střelit branku než třeba Pardubice Spartě. I když Slavia má dobrou defenzivu... A já s tebou souhlasím vlastně. Tak tam vidím... Souhlasím. Hráče nebo možnosti v tom zápase, kdyby mohly být tady v tomhle tom úspěšný, ale pořád podle mě Slavia vyhraje. Což ten kurz napovídá. Ano. Roman se to nepřeje, ale dojde to? No, dojde to, ale tady půjdu evidentně proti proudu. Tady jsem chtěl já použít tu variantu, že Slavia s čistým kontem vyhraje s čistým kontem. Upřímně, Zlín má samozřejmě také potíže v koncovce, i když nastřílel víc branek než Pardubice a doma je schopen dávat víc gólů než venku, ale myslím si, že zrovna Slavie se svým držením míče, který ještě bývá dominantnější než třeba Sparta, která opravdu toho soupeře občas láká, aby mohla chodit do těch rychlejch breaků, protože ty útočníci nebo to ofenzivní trio, ten trojzubec, rád pak ničí soupeře právě tím rychlým přečíslením, tak si myslím, že tady Slavie opravdu je schopná mít držení míče třeba kolem 70%. A když vlastně vememe tu nekvalitu těch ofenzivních hráčů z Lína, kteří chtějí v zimě udělat Poznara, tak můžou samozřejmě připouštím, že můžou dát gol, ale spíš to bude náhodná záležitost. Takže já bych šel tady do Slavie s nulou vzadu. To je 2,13 kurz a já ještě přidám svůj pohled na věc. Slavy čeká trip do Tiraspolu. Ne úplně asi oblíbená destinace, blízko je válečný konflikt, co vím i od kolegy, který byl v Tiraspolu na Lize mistrů z Plzní, tak to není jako úplně hezký, není to úplně příjemný, Slávě se to 100% odehraje, pojede zpátky, ale cestuješ, těžký terén na 1000% v Moldavsku a budeš hrát na dalším těžkém terénu ve Zlíně. To o tom jsem jako přesvědčený. A proto mě napadne sázka na zápas s menším počtem branek. Slavia dokáže vyhrát na 1-0. Kolikrát už se to stalo tady v té sezóně. Z góly, řekněme, šetří v některých případech. A i kdyby třeba Zlín dal gól,
tak furt Slávě může vyhrát. Protože jsem si našel kurz na to, že padnou maximálně 3 góly za 1,66. To je dobrý kurz. A pro ty ještě odvážnější, a kdo to bude chtít slačit jenom pod 2 góly, tak tam je úplně sexy kurz a to je 2,62. Já se tam hodně bojím toho terénu. No právě. Jo, tam to se uvidí až ke konci týdne, ale to by mohl být druhá půlka bude 100% rozbitá. Hmm. Takže už to nebude o fotbale. Ty 3 góly míň si myslím, že 1,66 je slušný kurz. No. Uvidíme. Ale Zlín doma je prostě jako úplně jiný soupeř, dokáže potrápit každýho, umí se semknout, i mi přijdou vždycky jako pozornější, jasně Zlín se trošičku proměňuje, uvidíme, jak ten vývoj v tomhle případě u nich bude, přijede silnější soupeř, očekávám, že to prostě bude defenzivnější blok a tam jdeš do toho s nějakou taktikou, samozřejmě co nejvíc oddálit ten první gól, nejlíp nedostat žádnej, pokud ti do toho ten soupeř nebo třeba nějaká tvoje chyba hodí vidle hned ze začátku, tak celá taktika je pryč, ale cítím, že i právě z nějaké standardky nebo i vinou toho terénu by třeba jako Zlín mohl vystrkovat růžky a nějakou tu příležitost si vytvořit. Hodně zajímavý zápas se bude hrát na Andrově stadionu v Olomouci v sobotu, to už je na tuty, Sigma Olomouc, Slovácko. Slovácko rozjetý, dvakrát po sobě vyhrálo, vyhrálo v Plzni, vyhrálo doma proti Baníku, Sigma zvítězila s čistým kontem v Karviní, zase se vrátila na vítěznou vlnu a teď zápas, jak jsem říkal, na Andrově stadionu, kde vždycky byl dobrý terén, čekám možná nejlepší terén v kole, v Olomouci, mohl by se hrát i dobrý fotbal, takže co s tím? Romane. No, mně to přijde jako remízový zápas. 3,25, kříž? Jsou to týmy, které jsou na tom v tabulce relativně podobně. Teďka oba zvítězili, takže samozřejmě jsou i psychicky na tom OK. Olomouc prvních 10 zápasů v lize čekala na remízu, ale teď se rozjela. V posledních 6 kolech snad 3x nebo 4x remizovala. Myslím, že 3x. 3x určitě po sobě. Takže jo, docela mi to do toho sedí. Slovácko OK, je ve formě, ale pořád tam jsou takový ty nedoťuky těch ofenzivních hráčů. Spíš dávají góly ty hráči jako ze středu, z kraje, takže je pravda, že si Sicilia teď gol dal, ale pořád bych si od nich představoval lepší produktivitu, takže jo, něco takového 1-1 a možná díky tomu terénu klidně i 2-2 tam může být, takže remíza za mě. Já ještě doplním Romana, promiň Pody, z posledních 10 vzájemných zápasů 6x remíza, ostrá. Takže 3,25 určitě je kurz na stole právem a remíza ve dvojité šance 1,72. Pro změkčení. Já se docela těším na souboje Beneš-Sicilia. To bude ozdoba toho zápasu. To bude zajímavý. Očekávám, jak jsem říkal, i v těch minulých zápasech víc gólů. Těším se, jak Sigma pokraje Havlíka nebo nepokraje. Bude tam spoustu zajímavých mini příběhů. Klasický Slovácko do toho šlápne na začátku. Ofenzivní krajní obránci Sigmy. Ne, jako všechno svědčí na góly. Versus ofenzivní krajní obránce Slovácka. Všechno svědčí na góly. Já bych asi netipoval teda ani remízu. Vůbec bych se asi nepouštěl do toho typu, kdo by to mohl zvítězit, protože mi to přijde, že ty týmy jsou jako hodně variabilní, kdo tam ty góly může dát a jak. Takže já bych šel do typu, že těch branek bude víc a klidně, že budou i v prvním poločase. No. Oba dva týmy dají gól 1,63 a 3 a víc gólů 1,87. Nebojí se toho, což je mi sympatický. České Budějovice, Hradec Králové. Budějky favorit 2,15. Dynamo potřebuje jako zabrat nutně, ale Hradec to není úplně s tým nachycení.
A je to tlak už jako na tu Dynamo, prostě to bude každý zápas, ať hraješ s favoritem nebo ne, tak teď víš, že ty body potřebuješ sbírat. Není to pro ně jednoduchá situace. Není. Přál bych jim, aby se trošičku nakopli, protože ta jejich hra mi je sympatická, vidím tam zajímavé prvky, vidím tam, že něco tvoří, ale chybí jim ty branky, chybí jim zákonitě i body. Takže tady ale si myslím, že už jim to tam jako bude padat a že vyhrajou. No. Takže 2-15 jednička. Máš to stejně, Romane? Těžký zápas, ale taky jsem po tom výkonu Budějovic na Slávy, tak jsem zvyklanej jít do jedničky, protože Hradec samozřejmě doma velice nepříjemný tým, výrazně se pod kotelem zlepšil v defenzivě, ale venku nedává góly. Jo, může to být 0-0, ale zase jo, Adediran a Ali, myslím si, že to dokážou roztrhat a aspoň jeden gól dají a že to Budějky zvládnou a přece jenom hledám nějaký vyšší kurz, rád hraju kurzy od 1-8 výš, tak než dávat nějakou 0-2 nebo něco takového, tak i to má to pro mě hodnotu a šel bych do toho. Ještě věci, když jsem vás poslouchal, co bych mohl nabídnout, jednička bez remízy, 1,55 a jednička ve dvojité šanci 1,81. Třeba kdyby Dynamo dalo brzo gól, vyhrálo první poločas, tak už neřeší zbytek zápasu. No, nesmí přijít právě nějaký kicks třeba v té rozehrávce velké, který by soupeř potrestal. Mladá Boleslav Karviná. Mladá Bolka, koukám na to, na formu posledních 5 zápasů, 2 výhry, 3 prohry. Karviná to má úplně stejně. Ale Karviná teďka nedala gól, ne? V posledních 2 zápasech. Karviná nedala gól určitě s Olomoucí. Mladá Boleslav prohrála v Liberci o víkendu 1-2. Musela uspůsobit fotbal. Hráli hodně nakopnutých míčů na vysoký forwardy, protože v Liberci byl těžký terén. Mladý Boleslavi čekám lepší pažit, lepší fotbal a Bolka vyhraje, protože kušej. 1-44. Já bych řekl možná, že i Bolka to zvládne v handicapu. No, to bych teda radši dával plus góly. Ta Karviná tam ty šance jako dokáže vytvářet, má zajímavý typy. Ty 2 zápasy, i když ty šance měly, tak sice gól nedali, ale pořád jim v tom nějak věřím, přijde mi na té jejich hře něco zajímavého. Já očekávám, že by to mohl být zase gólový zápas. Já bych šel do jedničky a 2 góly Boleslavy v utkání, takže kombinovaná sázka do sebe. A taky věřím tomu, že doma má Bolka dobrý výsledky, Karviná venku naopak nic moc, táhne sérii 3 porážek v řadě a jasně favoritní kurz, tohle bude na tiketech hodně často a 99% tiketů, si dovolím tvrdit, půjde na jedničku v tomhle tom případě. Budou lidi sázet i Jablonec proti Teplicím? 1,84 jednička? No budou, 100%. Jedničky se hrajou obecně hodně, takže málo kdy jednička, pokud nehraje nějaký outsider, tak i u takovejhlech zápasů, co jsou, řekněme, trošku vyrovnanější nebo lehce favoritní, tak je přes 65% na domácí sázek. A jo, Jablonec to uhraje, prostě povzbudila je výhra, mají tam hráče, který dávají góly, pošetřil Chramostu, může se tam teď dostat zas gólovej hráč. I když bude to těžký, defenziva Teplic víme, jako že je asi 4. nejlepší v rámci Fortuna ligy, ale ten ofenzivní potenciál Jablonce tam furt je, přestože ty góly zatím tolik nedává, tak hráči, který umí dát gól, jsou ve všech formacích, jak Kratochvíl, tak útočníci, tak vzadu už letos byli schopní skórovat i v obránci.
Já si teda myslím, že to bude minus, že to budou minus goly v tom zápase, že tolik branek nepůjde, že to Teplice zvládnou zavřít a ten terén tomu i bude trochu nahrávat. Jo, mám to stejně, maximálně 2 góly, 1,83. A poslední zápas, který se bude hrát v rámci 17. kola Fortuna ligy, Bohemka Liberec. Napovím, první vstupní informace, poslední 3 vzájemné zápasy vyhrál po každé hostující tým. Tak Romane, jednu sázku. Za mě kříž zase. No. 3,35. Ale v dvojitý šanci. 1,76 tím pádem. Mm. Liberec tam dává ty góly v těch prvních poločasech. No, ale taky bych asi volil remízu ve dvojitý šanci. Menší počet branek. Výsledky 1-0, 3-1 úlet, 2-0, 0-0. Zase menší počet branek v Dělíčku. Já vždycky si představím Dělíček v zimě, jak je propískovaný. A vrhá to na mě trochu depresi. Maximálně 2 góly, 1,96. Hmm. To všechno od nás. Romane, díky moc za návštěvu. Já děkuji za pozvání. Jsem zvědavý na tvoje tipy a na naše tipy. Já taky. No a vy se musíte hecnout, pokud budete chtít jít samozřejmě na stadiony, protože to vypadá opět, že bude zima. Nicméně, kulíšek, rukavice a ano, termoprádlo included. Věřím tomu, že vám to ale hráči vrátí výkony a nejlepší góly. A mějte šťastnou ruku při sázení a typování. Mějte se. Naschle. Ahoj. Ahoj.